Nacházíme se v Pardubicích. Jsme tu s dvěma atletickými legendama tohoto města. Ale co nejvíc mě tady zaujalo, Zález si dneska dal pivo. Na zdraví Zález. Už je skoro vypitý, jo. Za 3 hodiny, vole. Půlku teda vylil. Rekord. Máme tady Netu, který si připravuje hradci. S kým trénuješ Nety a jak to vypadá na letní sezónu? Asi víte, že trénuji s Jarnou Krudelkou v Hradci Králové. Vypadá, že teď nám děláte konkurenci v youtuberingu teda. No, tak snažíme se trochu. Rozjíždíte novou kariéru teda. Ale jenom v youtuberingu. Snažíme se trochu. Ale myslím, že to dopadne špatně, protože když nebudeme mít výkony, Tak určitě. A není to o výkonech, je to o nápadech a podobně. tak asi ne. Třeba osloví sponzor. My to děláme pro prachy. Takže že slyšíte, pro kdyby YouTube nějaký jo. sponzor měl zájem tady sponzorovat pana Netmacha a pana Žuželku, tak se neozvěte do soukromých zpráv a Spíš se ozvěte mě, no. On by to všechno sebral. Nebo nepište, protože má hrozně kontrolovaný Facebook svojí přítelkyně, takže nebo samozřejmě takový klasický pardubický vtípek, že jo? No, tady to je normální, jo. Přesně. Tady to je samá selfie teď, ty vole. A teda tady máme nejsilnějšího sprintera na světě, teda už bývalýho. Dominika. To bude tím. Ano. Ne, současně Dominika. Dominika, opět Dominika. Tady máme vlastně dva Dominiky, jo. Jednoho malýho. Ale rychleji a... Malej, rychlej a taky, jo. teď záleží malej My jsme oba stejně. Oni jsou vlastně oba stejně malý, ale jeden má svaly a druhý ne. Já si to tím kompenzuju. Takže, Baugi, co bys nám řekl, vole, co teď děláš, vole, a jestli jsi spokojený, vole, jsi skončil s atletou? No, tak určitě. Tak vidíte to, vole, takovýhle těžký rozhovor, vole, tady podáváme opravdu jenom my. Člověk skončí s atletikou a je spokojený. Neříkej těžký, říkej exkluzivní. Exkluzivní rozhovor, vole, já bych dal ještě jeden, ty vole. Balky je rozumný, že skončil, že jo. My tady kaškujeme, že jo, točíme. Vy se v tom plácáte, vole. My se plácáme a snažíme se vydělat peníze youtubery. Na čisto ještě. Ano, přesně, to je další pauza. A o tom příště. Myslíš si, že A o tom příště. jakoby atlet je čistý? Můžu, ale špatně. A to slyšíte. Tak to byl druhý Já exkluzivní jsem rozhovor. názorný příklad To byl toho. druhý exkluzivní rozhovor a já myslím, že bych to tím ukončil. Nějaké přáníčko pro vás? Já si dám ještě jedno pivko, jestli. To byl třetí exkluzivní rozhovor. Tak jste to viděli. Připravil v plném proudu. Ve večerní fázi. Pivo pro Zález se A vás zdravíme.